všichni sledujeme Reného Šikoše s Klismou. Furtado 1 dvojice reprezentuje firmu Gesumont. Furtado 1 je po Hickstead White, matka Forever po Watergate. Klisma je v majetku firmy Gesumont a tato firma je zapsána i jako chovatel této klisny. Připraví se Jakub Ludvík a Jana Žirinská. Čas 61.87 a čistý parkour. Hodnocení klisny Furtado 1 s Reným Šikošem. Velice sympatický výkon. Klisna je velmi pozorná, velmi obratná. Má i přiměřeně dobrou skokovou potenci. Velice rychlé reflexy, dobře krčí, zejména přední končetiny. Je poněkud tedy zatím slabší při práci se zadníma nohama. Pohyb po parkouru byl velice sympatický, Krisna pravidelně, rytmicky a velmi pozorně cválala od skoku ke skoku. Dobře se kontrolovala a hledala si odskokové místo. Známky 8,2, 8,3, 8,2. Kritérie mladých koní pokračují třetím kolem v Opavě Kateřinka, kde je komisařem Jan Chýle. Máme za sebou první kategorii čtyřletých klisen, tak jaké bylo to startovní pole? Tak bylo velmi početné, nebo v celku početné, viděli jsme 16 mladých klisen. U čtyřletých koní je vždycky v tomto období ještě vidět značná nevyzrálost. I tady se to projevilo, některé klisny působí velmi talentovaně, ale nemají ještě zkušenosti, nejsou ještě na této úrovni, abych tak řekl, doma. Mají problémy s rovnováhou, s pohybem po parku, s koncentrací. Zvítězila klisna Furtado, která naopak vlastně ve všech ohledech byla nejvyrovnanější. Klisna s dobrou skokovou potencí, velmi, velmi pružná, nebo velmi pozorná, pružná a působila velice vyzrálým a pozorným dojmem. Bylo to startovní pole vyrovnané, anebo vynikaly ještě nějakí další jedinci? Bylo v celku vyrovnané, tady vítězka mírně převyšovala standard, které toto pole nabízelo. Díky za komentář. Děkuju. Miroslava Škanderová, Dady, Sally, jezdecký klub Mustang. Dady, Sally, hanoverského chovu, po Diamant, DPZ, matka Karisma, po Celestial. Majitelem koně je Stáj Mustang SRO. Připraví se Lucie Strnadlová a Patrik Včelka.
čas 66,90. Hodnocení se tady Selis nebo s Miroslavou Škanderovou. Pro tuto chvíli tento kolekci asi nejlepší hřebec nebo nejlepší kůň. Kůň z, aspoň pro z této kolekce disponuje nadprůměrnou skokovou potencí. Nebojí se odrazit, má velkou odrazovou schopnost. Velmi dobře používá krku a hřbetu. Ještě poněkud má poněkud pojistné končetiny, ale zejména skoková potence tohoto řece je velmi dobrá. Je i přiměřeně pružný a šikovný. Pohyb po parkouru byl velice kultivovaný, hřebec dobře poslouchal soulistkyni. Známky 8,4, 8,5, 8,4. Kategorii čtyřletých řepců a valachů jsme viděli 14 koní, pouze jeden překročil hranici 25 bodů a navíc těm svým konkurentům odskočil o 4 desetiny, takže Dady Selis vás výrazně zaujal? Ano, ten mě výrazně zaujal svou skokovou potencí. Je to hřebec, který disponuje nejen velkou odrazovou potencí, ale i velmi dobrým stylem skoku, krásně zapojuje hřbet krk, působí velice elegantně a byl svou jezdkyní výborně prezentován. Byla to velice vyzrálá jízda, vyzrálé a kontrolované předvedení, takže právem, dle mého soudu právem zvítězil, protože převyšoval standard populace. Kteří další hřebci a valaši vás v této kategorii čtyřletých zaujali? V této kategorii již byli koně, kteří skutečně způsobí takový jaksi efekt na první dojem. Hřebec jezdce Šímy rovněž je velice silný, sebevědomý kůň a velice, myslím si, pozitivně se prezentovali dva synové Lordánose na čtvrtém a pátém místě, zejména hřebec Locardo, který je i vlastně domácí provenience, domácího chovu pana doktora Horníka, se v této konkurenci vůbec nestratil a působil velice sympaticky. Díky za hodnocení. Děkuju. Kritérium mladých koní pro pětileté klisny. Jako první se objeví na startu Lenka Kočí s Goldvitou. Dvojice reprezentující domácí jezdecký klub Opava Kateřinky. Goldvita je potomek Arista Cet, matka Goldenhair, Goldenhair po Corverter. Majitel, chovatel, jezdecký klub Opava Kateřinky. Jak vám řeknu, Perličku, pravý bratr klesny Goldvity, Arispot byl letos jako jediný kůň českého chovu prezentován jako mladý kůň při CSIO Praha.
84.02 je čas a bez trestných bodů. Hodnocení prvé Kristiny pětiletého ročníku, Kristiny Goldvity s Lenkou Kočí. Tato dvojice a tedy tato Kristina předvedla velice sympatickou jízdu. Je to Kristina s dobrou odrazovou schopností, výborné výbušnosti, pružnosti, rychle myslí, má rychlé reflexy. Pohyb po parkouru byl pravidelný, v dobrém tempu kupředu. Soustředěný známky 8,4, 8,5, 8,3. Sledovali jsme kategorii pětiletých klisen, kdy nejlepší pětice se vešla do rozmezí jednoho bodu. Tak jak to viděl komisař Jan Chýle? Tak tento ročník, nebo zde tato kolekce těchto pětiletých klisen byla trošku slabší. Klisna, která vyhrála, trošku převyšovala standard. Její jízda působila velmi uvolněně, jednoduše, což se nedalo říct o ostatních klisnách. Klisna Ceremonie, která zřejmě nastupovala jako favoritka v tomto oddělení, tak bohužel působila matným dojmem mimo formu, tak proto skončila až pátá a dala možnost vyniknout jiným, i když ten standard byl poněkud nižší v této kategorii. Tak se budeme těšit na výkony pětiletých hřebců a valachů a snad se dočkáme i lepších výsledků. Ano, čekám pořád na nějaký wow efekt, který ještě jsem dneska nezaregistroval. Díky. Zatím největší bodový zisk a ten patří dvojici Miroslava Škanderová a Kvadis 2. Veronika Jelínková sedla koně Houston VKC. Dvojice reprezentuje jezdecký klub Sever Brno. Houston příslušník plemené knihy Sangerzeide, hřebec po Heineken, matka Hollywood po Berlin. Majitelem koně je firma Srpek. Kůň je importován z Holandska. Připraví se Lucie Strnadlová a Libor Bosák. Kontroluje, hledá si odskokové místo a nechce udělat chybu. Pohyb po parkouru byl velice rutinovaný, pravidelný. Hřebec poslouchal velmi dobře svou jeskyně. Známky 8,5, 8,6, 8,5. Tak v kategorii pětiletých hřebců a valachů jsme se dostali známkama o trošičku výš. Hned dva dostali známku vyšší jak 25 bodů.
Ano, první dva hřebci již předvedli takový lepší standard, při který máme jako komisaři rádi při hodnocení KMK. Oba dva hřebci disponují velkou odrazovou schopností, která se snoubí s velmi dobrým stylem skoku a byli svými jeskyněmi velmi dobře předvedeni. Zejména tedy vítěz působil velice vyzrále, sebevědomně a Veronika Jelínková ho velmi dobře předvedla. Byla to velmi hezká jízda, která samozřejmě byla patřičně ohodnocena. Díky za komentář. Děkuji. Martin Hruška, Evrista. Dvojice reprezentuje jezdecký klub Opava Kateřinky. Evrista je po Aristo Z. Matka Evie Majmo po Cardento. Majitelem koně je jezdec Martin Hruška. Připraví se Rostislav Hlaušek a Zuzana Plundrová. Bez trestných bodů. Hodnocení kvisty Evristy s Martinem Hruškou. Celku dobrá kvisna s dobrým odrazem. Co se stylu týče, nebo stylu skoku týče, kvisna je poněkud tvrdší ve hřbetě. Méně používá krku a hřbetu, ale je velmi silná a velmi obratná a šikovná. Udělat chybu opravdu nechce. Pohyb po parkouru byl celku dobrý. Kvisna velice dobře poslouchala svého jezdce a snažila se vnímat požadavky. Známky 7,8, 8,2, 8. Předposlední kategorii byly šestileté klisny, tak jak je hodnotil komisař Jan Chýla. Tak tady v této kategorii byla jednoznačně nejlepší klisna Katy H. Bohužel měla jednu chybu na parkouru, tak to jí stálo vítězství. Jinak její tedy kvality jsou mimořádné, alespoň v této konkurenci. Je to klisna, Katy H je klisna, která disponuje obrovskou skokovou potenci a přitom je velmi lehká, při skoku elastická. Je to takový moderní sportovní kůň západního střihu. Vyhrála klisna Evrista po Aristo, takže to je vlastně byl to dnes, tato kategorie byla jakýsi festival potomků hřebce Arista, který pochází odtud z Opavy, protože na prvním i druhém místě se umístily jeho dcery. Fénix van der Nordhavel, jezdecký klub Opava Kateřinky. Fénix je v majetku pana Michala Mikity.
potomek Řepce Zambezi, matka Roza po Balubet de Rouet. Připraví se René Šipoš a Adam Foldina. Přesné body na překážkách. Takže hodnocení prvého koně šestiletého ročníku v rámci kategorie hřebců a valachů, hřebce nebo koně jménem Phoenix van den Nordhoy. S Jiřím Hruškou, kůň s velkou odrazovou silou, velmi stylový skok, dobře používá krku a hřbetu, je velice pružný. Má dobrou výbušnost a obratnost. Trochu ke konci ztrácel sílu a před posledním skokem byl malinko k diskuzi se svým jezdcem, ale jinak velmi sympatická jízda, velmi talentované zvíře. Známky 8,6, 8,4, 8,3. My už máme za sebou poslední kategorii dnešních kritérií mladých koní v Opavě Kateřinkách, tedy kategorii šestiletých hřebců a valachů. Tak pojďme si tedy zhodnotit, jak z vašeho pohledu probíhala tato soutěž. Tak tato soutěž byla co do počtu koní nejslabší, to tak vždycky bývá. V těch šesti letech již tolik početná pole nemáme, ale to neznamená, že by tady nebyly kvalitní koně. Zejména Jiří Hruška předvedl dva šestileté valachy a oba dva opravdu mají nadprůměrnou skokovou potenci. Jsou to velmi kvalitní koně s velkou budoucností. Bylo těžké mezi nimi rozhodnout, kdo bude tedy tím vítězem dnešní kategorie? Zas tak úplně těžké to nebylo, protože ten, co vyhrál, je možná o něco méně schopný než ten druhý, nicméně projevil, nebo jeho jízda byla mnohem vyzrálejší, mnohem harmoničtější, takže jsem měl v podstatě jasno. Jaké celkové dojmy si budete odvážet z Opavy Kateřinek? Tak já tady toto kolbiště a obecně Opavu jako takovou mám velice rád. Jezdím sem rád jak jako aktivně závodit, tak v podstatě hodnotit. Severní Morava a Opavsko bylo vždycky pověstné jakousi velmi dobrou až mimořádnou úrovní koňařství jako takového, hypologie jako takové. Zde v Opavě rodina Hruškových jsou prostě lidé, kteří drží velmi dobrou úroveň zde a já se sem velmi rád vracím, jak tedy aktivně závodit, tak jako komisař KMK. Další kola kritérií mladých koní budete dál jako komisař, anebo opět tak, jak tomu bylo v Hradišku Úsadské, zase jako aktivní účastník? Až do posledního kola, které bude v Písku vlastně
těsně před finále, tak již budu jenom závodit. Tak přejeme, ať se daří. Děkuju.